Dnes se podíváme na případ, kdy byly jindy poklidné sousedské vztahy narušeny nenadálým nálezem krabice plné žberků. Dvě rodiny po ní roky pátraly a už se smířili s tím, že tento poklad nikdy nenajdou. Ale při loňské sklizni jablek jeden ze sousedů tolik hledané šperky našel, jenže nic neohlásil. Ovšem, co čert nechtěl, vše se nechtěně rozneslo po okolí. A následky na sebe nenechali dlouho čekat. Vypukla nenávistná bitva plná hádek, která skončila u soudu. Komu šperky patří? O tom dnes opět rozhodne soudkyně Barbara. Dobrý den, děkuji vám, posaďte se prosím. Zahajují jednání v právní věci žalobce Vladimíra Krátkého týkající se neoznámení nalezené věci a následně jejímu vydání proti žalovanému Hynku Hromadovi dle paragrafu 1063, paragrafu 1064 a paragrafu 1065 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Tak pane Krátký, postavte se prosím. Vy trváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu, nebo byste ji rád pozměnil, doplnil? No, samozřejmě na ní trvám. Trváte na ní, děkuji, můžete se posadit. Vladimír Krátký se dozvěděl, že student Hynek Hromada na jeho pozemku našel bednu se šperky. Tento nález zatajil a neoznámil žalobci, byť je Vladimír vlastníkem této věci. Hynek se na úkor žalobce obohatil a přes četné výzvy odmítá s Vladimírem komunikovat a nalezenou věc vydat. Tomu proto nezbylo, než se svých práv domáhat soudní cestou. Vůbec nevím, o co mu jde. To já jsem tu bednu našel a v ní jsou věci naší rodiny. Klidně bych se s ním domluvil, ale poté, co mě napadlo na tržišti a začal mi nadávat do zlodějů, tak mu prostě nic nedám. To on se nechce domluvit, to on nic nedostane. Pane Hromado, postavte se prosím. Vy souhlasíte s podanou žalobou? Rozhodně nesouhlasím. Děkuji, můžete se posadit. Hynek nepopírá, že bednu plnou starožitných šperků na pozemku žalobce skutečně našel. Avšak tyto šperky jsou rodinným, dávno ztraceným pokladem, který neúspěšně hledali generace. Proto by se Hynek s Vladimírem rád domluvil, ale ten o jeho nárocích nechce ani slyšet. Proto Hynek nehodlá Vladimírovi zaplatit ani ňo. Tu bednu našel na mým pozemku. Nic nenahlásil. Prostě vůbec neměl v úmyslu mi ty věci dát. Našel to prostě na mým pozemku, tak je to moje. Několikrát jsem za ním i jeho mámou byl. Jenže on si pořád prostě mele svou, že 2/3 šperků jsou jejich. Vůbec nevím, jak na něco takového přišli. Pane doktore, předneste prosím žalobu. Vážená paní předsedkyně, na pozemku mého mandanta byla nalezena dřevěná bedna plná šperků, kterou tam zakopali jeho předci, když se obávali o svůj majetek v době druhé světové války. Bednu zakopal děda mého mandanta, který ale padl při osvobození a bohužel před smrtí nikomu nezdělil, kam přesně. Žalovaný bednu objevil náhodou, když si přivydělával na sklizní jablek v sadu mého mandanta jako česač. Bednu se šperky vyzvedl, sadaři nic nenahlásil a vše si nechal. Navrhujeme tedy, aby soud rozhodl o vydání nalezené věci mému mandantovi, který je majitelem pozemku a jehož děd krabici se šperky zakopal. Děkuji. Tak děkuji vám. Pane Krátký, postavte se prosím. Tak mohli bychom začít tím, že váš děda zakopal bednu se šperky. Můžete to rozvést, prosím? No, můžu to trošku rozvést, protože přesně jak řekl tady můj právní zástupce, můj děda zakopal tu bednu se šperkama, protože mu odvleklo gestapo bráchu a všichni prostě měli strach, jo, aby se to gestapo nevrátilo a nevyvraždilo tu rodinu, a nebo v lepším případě, aby všechno neukradli. To jste se dověděl od svých rodičů, vyprávěli vám to? No prosím vás pěkně, to mi vyprávěl můj tatínek, že prostě děda tady v té situaci prostě všechny cennosti, co našel po baráku, strčil do krabice, zahrabal to na zahradě, jo. No jenže on bohužel při osvobození Prahy přišel o život a nestačil vlastně říct, kde to je, že?
Nikdy jste neslyšel informaci o tom, že v té bedně nejsou pouze vaše šperky? No to jsem teda jako informace nikdy neslyšel. Tak vysvětlete podrobněji, co dělal pan žalovaný na vašem pozemku. No prosím vás pěkně, pan žalovaný na mém pozemku prostě pracoval na brigádě, jo, protože to je student, tam pomáhal česat jabka, protože my máme prostě v tom sadu hodně stromů, takže každý léto to takhle řešíme jako brigádníkama. Dobře, a jak jste tedy zjistil, že pan žalovaný učinil tento nález na vašem pozemku? No já se už ani na ně nemůžu podívat, jaký mám vztek. Ale normálně jeho máma pracuje na poště, řekla to nějaký prostě kamarádce. No a znáte tu drbánu, to se prostě rozneslo a doneslo se to až ke mně, tak jsem se to prostě dozvěděl, čo? V podstatě dověděl jste se to od sousedů, ano? No dá se říct, že od sousedů. Jak jste se zachoval tedy poté, když jste se dověděl tuto informaci? No prosím vás pěkně, já jsem šel za nima domů, jako za nima za mámou. Oni to prostě popírali, jo. Tak jsem jim řekl, že mě prostě nedělají trotla, že jsem prostě se dozvěděl, že to tam prostě našel, ty šperky. Tak teprve kápli božskou, jako jo. A jak jste postupoval dál? No prosím vás pěkně, já jsem za nima chodil, snažil jsem se s nima domluvit. Chodil? No jasně, jenom jsme nebo se tam... Nebo že jenom jste mě napadlo několikrát na ulici? Neskákej mi prosím tě do řeči, jsi hajzl mladej, ty ve mně je 60 let skoro. To říká ten pravý. Slušně, jo. Hele, a normálně prostě vždycky jsme se tak, jakoby pohádali. Já vás zastavím. No. Nezapomeňte, co jste chtěl říci. Skončil jste no. U toho, že jste se vždycky pohádali, ale předtím vám dám takové malé poučení. I když jste starší, jak jste řekl, bude vám 60 let, máte před sebou mladého člověka, tak buďte tak laskav a chovejte se v nějaké normě slušnosti. No já mám mladého člověka, ale zloděje před sebou. Dobře, no. Nicméně jste soudu, já budu vyžadovat jakési chování, i když jste rozhořčen, toto chování si nechte na ulici před soudem, ale v tuto chvíli se nacházíte v soudní síni a podle toho se chovat budete. Ať je vám 60 či není. Tak, vy jste skončil u toho, že jste se vždycky pohádali. No jasně, my jsme se tam, jakoby, já jsem tam za nima šel, chtěl jsem se s nima domluvit. Oni pohádali jsme se vždycky, protože mi to prostě odmítli vrátit a říkali tam něco, že prostě mají na ty věci, na ty šperky prostě nějaký seznam. Tak jsem jim říkal, ať mi ho prostě ukážou, že jo. Vyhověli vám? No, samozřejmě, že mi nevyhověli, jo. Neukázali. No, neukázali mi ho. No, jak vám říkám, jsme se prostě jakoby hádali a prostě já nevím, to trvalo několik týdnů. No a já už jsem z toho prostě byl na nervy a už jsem to chtěl nějak řešit, tak jsem si tady našel právního zástupce, no a jsem tady a u soudu. A vznikla žaloba. No. Dobře, děkuji vám, mě to bude v tuto chvíli stačit. Pane Krátký, můžete se posadit? Pane doktore? Prosím o vaše vyjádření k žalobě. Děkuji. Vážená paní předsedkyně, my samozřejmě s žalobou nesouhlasíme. Můj mandant neměl v úmyslu žalobci nález těch šperků zatajit. Chtěl se s ním domluvit, jelikož však žalobce vyžadoval okamžité vydání šperků, aniž by žalovaného vyslechl, k té dohodě dojít samozřejmě nemohlo. Žalovaný má doklady prokazující jeho nárok na vlastnictví větší části šperků. Nechal také udělat znalecký posudek šperků i dokladů, které se v dědictví po jeho prababičce našly. Děkuji. Prosím vás pěkně, to se dá všechno sfalšovat, ty doklady. Dneska se jsou úplatky, všude je korupce. Že jo? Toto nechám úplně bez komentáře, pane Krátký. Pane Hromado, postavte se, prosím. V tuto chvíli máte příležitost. Vy se vyslechl mnohé argumenty z úst pana Krátkého. Ráda bych slyšela vaše stanovisko k celé situaci. Tak bednu jsem našel já a určitě jsem nemínil si ji nechat jenom sám pro sebe, takže jsem ji odnesl domů. Vy jste 100% přesvědčen, že ta bedna patřila vaší rodině? Přesně ano. Tak, že patřila s tím, že to byla ta bedna, která se už delší dobu vlastně hledala od mých předků. Jako myslel jsem si, že je to ona, takže jsem ji odnesl domů, kde jsem teda zkontroloval, jestli by to mohla být ona nebo ne. Dobře, chtěl jste se s panem žalobcem dohodnout na nějakém řešení? Chtěl jsem, snažil jsem se o to, nebylo to možné, protože vždycky po mně vyjel, anebo mi začal prostě nadávat s tím, že to vyústilo i jako v souboj, když mě začal škrtit na ulici. Dobře, je patrné z obou stran tedy, v tom se shodujete, že jste o té situaci mluvili několikrát, ne pouze jednou. Kolikrát jste asi spolu hovořili?
No, my se vidíme každý den, protože je to můj soused, ale vždycky jako než bych, vždycky jsem začal mít nějakou konstruktivní navídku nebo mu to vysvětlit, co teda se stalo nebo co je ohledně té bedny, tak po mě začal řvát do zlodějů, do kriplů, do usoplených zpratků a takhle, takže se prostě nedalo s ním navázat jako bližší komunikace. Dobře, tak máme tady tvrzení proti tvrzení, jeden z vás musí vytáhnout jakýsi důkaz. Pan Krátký tvrdí, že šperky jsou stoprocentně jeho. Vy tvrdíte, že šperky patří vaší rodině. Máte proto nějaké podklady, nějaký důkaz? Moje mamka má, jelikož po prababičce vlastně nám zůstala závěť, tak v té závěti vlastně byl ještě odkázán soupis, který přibližuje to množství a ty šperky, které byly v té bedně, která se teda ztratila. Dobře, to je součástí, tento seznam je součástí závěti. Pane Krátký, postavte se, vy máte nějaký seznam? Prosím vás pěkně, já žádný seznam nemám a ani ho nepotřebuju. Já už si připadám jako idiot. A slyšel jste někdy o něčem takovém? Prosím vás pěkně, když to bylo na mojím pozemku, tak z toho jasně vyplývá asi, že to je moje, jo. Tak co tady pořád on mele o nějakým jako seznamu, jo. Ale do té doby jste nevěděl, že něco takového je? Když, poslouchej, když něco najde na cizím pozemku, tak ze zákona to máš ohlásit. A jinak je to zatajení nálezu, tak nebo no tak. Ano, ale já jsem vás, pane Krátký, vyzvala k tomu, abyste mi odpověděl na otázku, zdali máte či nemáte seznam nějaký no, podobný, říkám, jako má. No já vám žádný nemám, protože dobře, ho nepotřebuji. No, to je vaše v pořádku, k ničemu jinému jsem vás nevyzval. To je debata. Můžete se posadit, pane Krátký? Ježišmarja. Tak, teď mě zajímá, ta cena šperků z vašeho pohledu je tedy dle toho údaje 330 tisíc korun. Máte nějaký znalecký posudek? Já jsem si nechal hnedka, co jsem tu krabici našel, tak jsem si i vyfotil, jak jsem ji otevíral a co vnitř bylo. S tím, že rovnou jsem se podíval tady s panem zástupcem, který mě zastupuje, a ten mi teda doporučil, abych si ho nechal vyhotovit. Ukázal jste tedy tento znalecký posudek panu žalobci, panu Krátkému? Snažil jsem se, ale bohužel vůbec nejevil známky toho, že by se chtěl jako o tomhle tom dozvědět. Že to nezajížil, prostě tak, nezajímá tohle. Prostě vás pěkně můžu k tomu něco říct. V tuto chvíli ne, protože mě v tuto chvíli bude zajímat ten znalecký posudek. Ráda bych se na něho podíval, ať nemám pouze nějaké kusé informace ve spise. Pofotit si můžu. Čili mohu přistoupit a předat vám krátkou cestou. Děkuji. Pak, když s ním budete chtít dál pracovat, tak se ho můžete vzít. V každém případě počkejte, pane doktore, vy chcete nahlédnout? Ano, ovšem. Okamžik, já se podívám. Ano, tak prosím. Děkuji. Bude vše založeno do spisu jako listinný důkaz. Děkuji. Děkuji, můžete se vrátit na místa. Co to je za posudek? Jo, opatřen kulatý. Pane Hromado, je to dost podstatná informace. Uvidíme, kam se dále dostaneme. Mně to v tuto chvíli bude stačit. Pakliže nemáte ještě něco na srdci, co byste soudu chtěl sdělit v tuto chvíli? Jedině to, že jsem se teda snažil s ním navázat ten kontakt a hlavně mu říct o tomhle tom, že opravdu se tam jedná v té zavěti, co bylo teda od babičky, prababičky zachováno. Takže tam bylo, jako bylo zajímavé to, že tam byla podepsaná jak ona, tak i rovněž pan Předek, tady pana žalobce, kde teda bylo napsáno její rukou i jeho rukou, že ten majetek patří právoplatně nám. S tím, že teda i na ten jsem si nechal udělat posudek od pana doktora, který řekl, že je to autentické. To písmo. Ne, celkově to ta babičina závěť i ten odkaz, prostě co nám potvrdil nechal. Ano. Platnost, že je to pravdivé. Toho dokumentu. Dobře, mně to tedy bude stačit. Děkuji, můžete se posadit. Pane doktore, určitě, jak vidím na vás, máte spousty otázek, hodně otazníků se vám honí v hlavě. Tak prosím, můžete spustit. Děkuji. Pane Žalvaný, mohu vás poprosit? Samozřejmě. Mě by zajímalo, proč jste neohlásil ten nález na pozemku mého mandanta? Já jsem chtěl, ale chtěl? Nejdříve jsem si ho odnesl teda domů, abych si byl na 100% jistý, protože jsem věděl na 100%, jaký je tady váš pan žalobce povahy, takže jsem věděl, že kdybych mu to rovnou jako řekl, nebo dal mu to rovnou tu krabici, tak by to prostě se slehlo. Nic by jako se tím nevyřešilo a hlavně on by to zatajil celkově, že se něco našlo. Pane žalovaný, a jste si vědom toho, že podle zákona jste byl povinen okamžitě svůj nález odevzdat mému mandantovi?
ne spekulovat, jestli prostě máte s ním takovou nebo makovou zkušenost. No jako asi ano. Jsem měl jako to učinit jinak, než jsem to učinil předtím. Ale všechno jsem zdokumentoval fotkama, takže jako dá se dokázat to, že jsem si odtamtud nic nevzal. Prosím tě, nafotit si můžeš, co chceš, když si s tou půlku sebral třeba. Tyhle, to jsou věci tady. Pane žalovaný, pak by mě tedy zajímalo, jaký problém ve skutečnosti máte s mým mandantem, že jste mu to neohlásil hned? Vy jste něco naznačoval, že máte nějaký problém. Tak nám, no, prosím vás, konkretizujte, o co jde. No, já jsem měl problém ten, že kdybych mu to prostě ukázal, takže by buď to on to jako smetl ze stolu, že to prostě neexistuje vůbec, anebo potom by mě napadlo, že jsem mu to rovnou jako nedal a proč jsem to vůbec jako já vykopal. Takže jako jsem se bál, že by mi mohl něco udělat třeba, protože on je fakt jako cholerik, nevypočítavý člověk. Cholerik? Jak můžu být cholerik, když jsme spolu byli každý den, si u mě pracoval a normálně jsme mluvili a normálně jsme po pracovní stránce spolu vycházeli, tak co to tady meleš o cholerikovi? O tom, že jste se napil každou půl hodinku. Já jo. A byl jste vůbec rád, že jste se udržel? No, jasně. Kde jsi na to přišel? Dobře, protože pane, mě napadáte slovně. Pane žalovaný, vy jste měl v minulosti nějaký vážnější konflikt s mým mandantem? Ano, měl jsem. Není to poprvé, je to ano. Už od mého raného mládí, kdy jsem chodil do školky, tak prostě tam už byly problémy. I na základce byly problémy s tím, že maminka prostě měla problémy, že jsem tam chodil do třídy s jeho synem, který mě šikanoval a byl stejné nesvérázné povahy jako tady. Pane žalovaný, já mohu pouze konstatovat, že podle zákona jste byl povinen svůj nález okamžitě neprodleně odevzdat majiteli pozemku. To je všechno, co k tomu mohu říct. Děkuji. A nebo na policii, to je jedno. Tak dobře, děkuji vám. Pane doktore, vy máte otázky k panu žalovanému? Ano, mám, děkuji. Zkusme být trošku konkrétní. Pane žalovaný, řekněte, jak se k vám jako k dítěti choval jakožto soused pan žalobce. Určitě se najde ve vašem dětství několik případů toho, jak se zachoval k vám jako k dítěti. No, samozřejmě, když jsem byl menší, tak jsem si s jeho klukem hráli fotbal a několikrát jsme hodili omylem, jsme teda kopli míč k němu. No a on ne, že by byl tak moc hodný a vrátil nám ho třeba, on ho prostě vzal, propíchl ho nebo si ho nechal. A prostě říkal, že ještě jednou, tak prostě, že poneseme větší následky, než jenom tohle to, co bylo. Prostě nedalo se s ním vůbec vycházet a už prostě od mala jsem z něho měl strach. A to pokračuje až doteď. Když máte tak negativní zkušenosti s panem žalobcem, proč jste tedy šel, mě se až nabízí, k němu do služby, tedy na to česání jablek? No popravdě já ani nevím. On za mnou prostě přišel jednoho dne a zeptal se mě, jestli bych nechtěl, protože asi nikdo jiný k němu nechtěl jít, že ano. No a tak jsem řekl, že ano, i když se divím, asi jsem ustoupil v hodnotě, když zjistil, že chodím na vysokou školu, no, předtím jako mi vysokou nenabídl. Takže v podstatě, když vás potřebuje, tak potom jste mu dobrý, jinak vám nadává do povlu. Ano? No, tak asi dalo, ano, to není schopný ničeho. Jaké jsou vztahy mezi vašimi rodinami a třeba i dalšími členy rodiny a třeba mezi sousedské vztahy a mezi panem žalobcem a sousedy teda? No, tak jako vycházeli jsme spolu v pohodě, někdy k nám pošťák hodil jejich poštu, někdy naši k němu, jako vždycky jsme se nějak domluvili, takže to bylo, jako se to ještě dalo, ale od té doby prostě, co se vykopala ta truhla, tak teďkon prostě jsme, to je na ostří nože, prostě ten se chová, to je, jako já nevím, ale já to prostě teďka už neberu jako možnost k žití, ale prostě já se už sám opravdu bojím, jak o sebe, tak o mamku, vůbec víc z našeho baráku k tomu, aby nám něco neudělal. Má váš soused, tedy pan žalobce, třeba nějaké kamarády, se kterými ho vídáte? Jeho určitě nevídám s nikým, ani nevím, kdo by s ním chtěl trávit čas, což teda jako chudák jeho sestra, jeho syn, protože jeho sestra dělá na základní škole a ta jako teda vyučovala i mě a ta je teda velmi, velmi hodná, ale jako nechápu, jak si může přežít, protože ta se jako taky jednou upije k smrti teda. Vy jste mi říkal o jednom incidentu, tady jste taky už něco naznačil, kdy vás pan žalobce škrtil na ulici a tím vlastně si chtěl se domoct toho, abyste mu vrátil teda obsah té truhly. Je to tak? Ano. Proč jste tehdy nevolal na pana žalobce policii? Proč jste to neoznámil? No já jsem to vzal tak, že se to může prostě přejít. Ale potom, co prostě jako jsem zjistil, že na mamku na poště prostě začal nadávat a že dokonce se jí snažil napadnout, když vycházela z poště, tak jsem prostě řekl, že ještě jednou a prostě už ti to prostě vrátím. Oko za oko, zub za zub. Proč třeba jste se nesnažil, když
se nedalo mluvit s panem žalobcem, řešit celou tu situaci s jeho rodinou, třeba s jeho manželkou nebo s jeho synem. Já jsem jako za ní několikrát byl, že tady je takový problém, ale prostě ona hnedka, jak slyšela jeho jméno, že je problém s ním, tak prostě mě jako rovnou řekla, že z toho jako chce vycouvat, že prostě to jde přes ní, ať prostě jdu rovnou za ním. No a já jsem pocit, že by se snad bála svého manžela nebo tak? Že by z něho měla strach? To je jako slabý slovo, ona prostě vždycky, když se řekne jeho jméno, tak ona radši jako ustoupí a radši jako dělá, co mu na oči vidí, aby prostě ji třeba nenapadl, já nevím, ale prostě on poslední dobou napadá všechny kolem sebe. Mluvil jste teda taky potom s jeho synem ještě, anebo ne? No, s ním jsem chodil na základku a ten je stejný jako on, takže i kdybych se jako posnažil, tak bych akorát z toho jako vyšel s nějakým zraněním nebo ještě s něčím horším, no. Prostě to je úplně stejný, takže jsem to se nepokoušel, ne, to fakt ne. Takže tou cestou jste to neřešil. Děkuji paní soudkyně na svého mandanta, nemám další otázky. Tak děkuji vám. Pane doktore, máte otázky k panu Krátkému? Ano, mám, děkuji. Tak prosím, do toho můžete se postavit a můžete začít. Pane žalobce, tak jste to slyšel. Nedá se s vámi mluvit. Vy si nemyslíte, že máte nějaké komunikační problémy? Prosím vás pěkně, já nemám žádný komunikační problémy, já se prostě nebudu s každým vybavovat, asi tak nějak, jo. Vám tedy nevadí, že kvůli tomu, že jaksi váš charakter trpí přebytkem arogance, anebo že máte násilnícké sklony, když argumentujete, že tím pádem třeba i můj mandant se vás bojí a nedostal příležitost, nebo se bál vůbec vás oslovit a vyřešit tuto situaci? Prosím vás pěkně, už jsem to řekl tady jednou, jak mohl mít ze mě strach, jako to nemá logiku. Když ke mně chodil do práce a denně se mnou jako mluvil, tak jako o co mu furt jde, že se tady vymýšlí, že já jsem nějaký agresivní, jako nebo co? O to, že jsem nemluvil při většině s tebou, ale s tvojí manželkou. Víš co, ty se tady normálně na tom soudě tváříš jako jeliman, tak se ještě tak přiblblil, jakoby usmíváš a přitom si normálně hajzl zlodějské, jako jo. Co pak tohle je úsměv, vy dokonce blbě vidíte, nechcete náhodou moje brejle? Který mi normálně okrát, jako zprostě. A teď si tady vyvole vymýšlí s nějakýma soupisema a teď vy byste o to nezavadili, kdybyste měl lupu v ruce. Jakou lupu v ruce? Ty vole, já ti něco řeknu. Já nebej tady na soudě, tak ti tady natáhnu, kdyby to bylo beztrestný. Zloději. To děláte normálně. Nic novýho. Jasně. Ty vole. By si lítal vzduchem, jako jo. Tak, pane Krátký, já jsem vám, pane Krátký, a dost. Pane Krátký. Já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. No, tak vám moc krát děkuju, teda jste fakt laskavá. Za to děkovat nemusíte. Takže posaďte se. Pane doktore, já vás požádám, abyste svému mandantovi velmi důrazně připomněl, jakým způsobem se má u soudu chovat, jinak opravdu toto jednání přeruším. Děkuji. Pane doktore, můžete pokračovat. Děkuji, pane žalobce, postavte se, prosím. Děkuji. Tak, vy jste ve svém výstupu teď před chvilkou několikrát naznačil, řeknu to tak jemně, že můj mandant je zloděj. No. Všichni to tady slyšeli. Znamená to tedy, protože on předložil znalecký posudek. Výsledkem toho posudku je, že opravdu v krabici se nacházejí šperky, které patří rodině mého mandanta. Znamená to vy, že vy zpochybňujete ten znalecký posudek? Prosím vás, mě váš nějaký posudek nezajímá. Už jsem tady jasně jednou řekl, že žijeme prostě v takové době, že se dá prostě všechno uplatit, anebo to je nějaký falzum, který si doma vyrobil sám, asi tak nějak. Pane žalobce, jste před soudem a opravdu byste měl zvážit každý svůj výrok. Každé slovo, co tady prosím vás pěkně, pane advokáte. Prosím, nechte mě domluvit. Ten znalecký posudek vypracoval znalec, kterého jsem já osobně vybral z oficiálního seznamu soudních znalců. Chcete tím říct, že já jsem toho znalce podplatil? Prosím vás pěkně, chcete říct, že já jsem toho znalce podplatil? Prosím vás pěkně, díváte se někdy na... Já se vás ptám, jestli chcete říct, že já jsem toho znalce podplatil. Já vám chci říct něco jiného. Odpovězte. No to já nevím, co jste udělal. Díváte se na televizi, tam jsou reportáže a tam soudí soudní znalce, že dali k soudu nějaký falešný posudky, tak teď soudí ty znalce,
a odsuzuju je tak, za to, že podají to. Pane Krátký, víte, co je předmětem vaší žaloby? No je. Šperky, který patří tak, mě. Tak a tomu se budeme věnovat. Ano. Ano, nebudete hovořit o tom, že soudy soudí soudní znalce, nebudeme se takto zdržovat, budeme se striktně zabývat touto žalobou. Ano. Takže, pane doktore, prosím. Dobrá, z jiného soudku. Jak jste vycházel s panem žalovaným, když pro vás pracoval na brigádě? Prosím vás pěkně, já jsem s ním vycházel dobře, dá se říct, protože jakoby dobře pracoval, jo, já jsem s ním byl spokojený a vycházel jsem s ním zrovna tak, jako s ostatníma zaměstnancema, který tam pro mě pracovali. Takže to znamená, že měl vaši důvěru, když jste mu tu práci dával, ano? Prosím vás pěkně, důvěru měl, ale to se týkalo jablek, jo. Teď je úplně jiná situace, jo. Tady jde o šperky, které mají nějakou hodnotu, jo. A já prostě se nenechám od takového cucáka okrást, to se na mě jako nezlobte. A nebo vy mícháte jabky s hruškama. Jabka, brigáda je něco jiného a čorka mých šperků je věc druhá. Pane žalobce, všechny důkazy zatím mluví v prospěch mého mandanta. Na základě toho, my, jak víte, jsme vám přes vašeho právního zástupce navrhli smír. Opravdu vám stojí tento soud za to, že nejenom, že ho prohrajete z největší pravděpodobnosti, ale že se vám taky absolutně zničí vaše sousedské vztahy, pokud ještě vůbec nějaké máte? Prosím vás pěkně, to mi můj právní zástupce říkal něco o nějakém smíru, jenže já s tím nesouhlasím, protože šperky byly na mém pozemku, tak je to jako moje, jo? Ne jako, prostě je to moje. Takže to zjednoduším. K tobě chodí na brigádu lidi, kteří tam jsou jeden rok, potom jsou rádi, že vůbec zmizej, že ti zmizej ze života, protože ty akorát jediný, co taky komanduješ, vůbec se k ním nechováš jako k zaměstnancům a spíš jako k chovu. Teďko mluvím já. A potom jediný, co ty tady myslíš, že máš dobrý sousedský vztahy, i když přitom každý se ti bojí, protože se bojí vůbec něco říct, protože jsi cholerický člověk, který si ani nevidí do huby pomalu a který klidně stahl i ruku po svojí manželce, do té normálně jede každý den, která se ho i sama bojí. Stačí. No ty taky. Ty máš úpadek velkýho i malýho mozku. Tak postavte se, pane Hromado. Myslím si, že budete muset žádat pana žalobce ještě o další brigádu, protože vám udělují pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun. Můžete se posadit. Radši půl kopat kamení. S tou figurou, co máš, abys neuvzat ani lopatu, ty vole. Tak, pane doktore, máte-li další otázky, tak prosím, pokračujte. Děkuji, že další otázky nemám. Děkuji. Pane doktore, máte otázky ke svému mandantovi? Jenom jednu. Můžete ho předtím nějak uklidnit? Dobrý. Já jsem klidnej. Dobře. To vidím. Pane žalobce, jakým způsobem jste se dozvěděl o tom nálezu na vašem pozemku? Prosím vás pěkně, to jsem se dozvěděl od nějaký báby v Okurkový od nás ulice, která mi to prostě řekla, protože se to samozřejmě někde dozvěla a prostě to jsou drbny. Ano. A za chvilku to ví celá čtvrť, jo. Takže ta informace k vám přišla oklikou, samozřejmě. Nedošla přímo. To je právě tím důvodem, ze kterého pak jako pramení vaše nedůvěra vůči panu žalovanému. Oni se mi pak přiznali, že to tam vzal, ne? Ano, pak se vám přiznali, ale nepřišlo to přímo. Takže to bylo vlastně tím důvodem, proč panu žalovanému nevěříte a proč jste vlastně podal svou žalobu. Protože to zatajil, no. Dobře, to je všechno, nemám další otázky. Dobře, děkuji vám, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává svědkyni Marii Houtkovou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Pane žalobce je můj bratr a pan žalovaný je syn mojí kamarádky a spolužačky ze základní školy, takže ho znám od malička. Stát tady mezi nimi je pro mě velmi nepříjemné. Proč nepříjemné? Je to nepříjemné, že jsem chtěla, aby se zachovaly dobré sousedské vztahy. Tak věřím, že soud spravedlivě rozhodne. O tom vůbec nepochybujte. Je evidentní, že máte ráda bratra, máte jakýsi vztah i k panu žalovanému. Vy jste ho učila na škole, to všechno vím ze spisu. To znamená, že ten jakýsi kladný vztah s bratrem máte a chápu, že je vám nepříjemné, že stojíte v tuto chvíli před soudem. Snažila jste se na svého bratra působit nějakou smírnou cestou, aby se dohodnul? Ano, snažila jsem se, on je tvrdá palice, prostě chtěl to řešit u soudu. Dobře, paní svědkyně, co víte o špercích, které tedy byly nalezeny na pozemku vašeho bratra? Vím to z rodiny, že šperky zakopal náš děda,
A v té době vlastně se překopal celý náš pozemek. Protože nikdo nevěděl, nikdo to nevěděl, kam ty šperky dal. To správné místo. Ano. Ano. Žádné dokumenty ohledně... Žádné dokumenty já jsem nevěděla osobně a ani žádný seznam šperků. Dobře, a víte o tom, že pan žalovaný nějaký seznam šperků má? Ten je vyhodnocen soudním znalcem, tam na tom seznamu je přesný popis těch šperků, které tedy údajně patřily jeho prababičce. O tom nic nevím, ale myslím si, že mohlo vzniknout z toho důvodu, že ho vytvořila zřejmě prababička pana žalovaného, která si to vytvořila jako důkaz pro našeho dědu, protože děda ty věci zakopal na zahradě. Dobře, vaše strana tedy, pan žalobce, vy jako jeho sestra, nemáte vůbec žádný důkaz, žádný dokument o tom, že ty šperky byly vaše? Ne, nemáme žádný důkaz. Všechno, co víme, tak víme z vyprávění našich rodičů a prarodičů. Dobře, můžete soudu sdělit, co vám vyprávěli rodiče, prarodiče? Rodiče vyprávěli, že děda měl bratra, toho odvedlo gestapo a děda vlastně se bál a veškeré cennosti sebral a schoval je, zakopal je na zahradě u nás, ale neřekl nikomu kam. Víte něco o špercích sousedů, které měly být v té krabici, v té bedně? Ne, o tom jsem nic neslyšela, nevím o tom. Nikdy? Nikdy. Od nikoho z předků nikdy. Teď dobře. Koukáš jak puk, co? Tak, dobře. Vladimíre, nech toho. Tak, děkuji vám, paní svědkyně. Pane doktore, můžete začít s výslechem. Děkuji. Paní svědkyně, z vašeho pohledu, jak vy vnímáte tu skutečnost, že pan žalovaný ten nález neohlásil? No, každopádně to měl udělat, ale zřejmě se bál mého bratra, ale víte, co pes, který štěká, nekouše. My jsme spolu vycházeli dobře, takže mohl přijít klidně za mnou. Dobře, a vy jste se o nich dozvěděla od svého bratra? Ano, přišel ke mně a hulákal tam jako na lesy. Dobře, a mrzelo vás, že vám o těch špercích neřekla třeba matka pana žalovaného, protože předpokládám, že jste kamarádky, znáte se. Ano, to mě mrzelo hodně, že prostě nepřišla a neřekla mi to, ale chápu, že ty věci se seběhly velice rychle. Dobře, ale přišlo vám zvláštní, že se vám s tím nesvěřila? Přišlo mi to divné. Ano. Zvláště kvůli tomu, že tvrdí, že část těch šperků je jejich, vidíte? Ano. Ano, rozumím. Dobře, co vlastně vy o těch špercích víte? Kdo vám o nich vyprávěl? No, já to znám všechno z vyprávění od babičky, protože děda zemřel, padl na barikádách při osvobození, takže všechno nám vyprávěla babička. A co vám vyprávěla babička? Vyprávěla nám příběhy ze Zlaté škatulky a vyprávěla o špercích, které vždycky vyprávěla příběh a na konci končil tím, že ten náhrdelník, který děda zakopal, tu krabici s těmi náhrdelníky, tak ano. Je o princezně a tvrdila mi, že když se ta krabice vykope, takže budu princeznou já. A slyšel ty pohádky i váš bratr? Můj bratr byl starší, takže na tady ty povídačky už nebyl. Paní svědkyně, jak si vysvětlujete fakt, že nikdo jiný, kromě vašeho dědy, nevěděl o tom místě, kde ty šperky zakopal? Děda to udělal asi záměrně, protože se bál, že někoho z rodiny od nás odvlečou ano. A že by při výslechu mohlo vyzradit to místo a co v té bedně bylo, takže to byl záměr. Dobře. A poté, co váš dědeček zemřel, co následovalo? No tak rodina se z toho velký čas pamatovávala, protože bratr dědy už se od gestapa nevrátil, potom ano. Padl ještě děda, takže všichni z toho byli špatní. A po nějakém čase se opět začalo řešit, kde může být ukrytý na zahradě ten poklad s těmi šperky. Ano. Ale nikdo nevěděl, kam jít. A zkoušeli jste jich hledat? Zkoušeli. A ale bezvýsledně. Bezvýsledně. Dobře, a jak si tedy vysvětlujete, že se takhle najednou objevila ta krabice? Zřejmě to bylo kořenami nějaké staré jabloně. A ano. Hynek měl to štěstí, že si prostě sednul na správné místo, byla to náhoda. Dobře. A ty kořeny vytlačily tu bednu ven. Děkuji, nemám další otázky. Tak děkuji vám. Pane doktore, vy máte otázky k paní svědkyni? Mám, děkuji. Paní svědkyně, já budu citovat, jestli dovolíte, z vaší výpovědi. Zlatá škatulka, povídačky, babičina, fantazie. My tady máme potvrzení o tom, že seznam šperků, který po sobě zanechala prababička mého mandanta, je platný.
Vy máte akorát tyto povídačky, jak vy sama jste to nazvala. Prosím vás, ukazovala vám babička třeba aspoň nějakou fotografii, kde má na sobě ty šperky, které měly být v té krabici? Ano, babička měla spoustu fotografií, ale na žádných jsem šperky neviděla. Měla spoustu fotografií i s prababičkou Hinka, pana žalovaného, ale byly to velké kamarádky i ony. Chodili spolu na tancovačky za mladá, takže fotografií bylo hodně. Ale přímo fotografie, kde by vaše babička měla ty šperky ne, na sobě, jsem to jste nikdy neviděla. A navzdory tomu tady obhajujete svého bratra, že v té krabici byly pouze šperky, které patří vám a nepřipouštíte možnost, že by tam byly šperky, které patří do rodiny mého mandanta. Proč, prosím vás? Naše babička vždycky vyprávěla o tom, že jsou to naše šperky. Aha. O žádném jiném spisu, o dokumentech. Proč by nám asi tak hala? To ano, je rodina nevíme. Naše. Takže nemáte dokumenty a věříte jenom, co vlastně říkala vaše babička. Dobrá, vraťme se teda ještě do minulosti. Co se dělo, když se šperky po válce nenašly, nebo když jste teda hledali ty šperky? No, my jsme je hledali dál, ale bylo to bezvýsledné. Rodina z toho byla špatná, že nám odešel vlastně děda a sousedky, ty sousedské vztahy se narušily, protože prababička Hinka se s babičkou hádala, dožadovala se toho, aby jí bednu vydali, ale babička ani naše rodina samozřejmě nevěděli, kde to je, to místo. Takže to nemohli vydat. Takže už přiznáváte, že už tehdy vlastně babička mého mandanta žádala vydání šperku. Takže už tehdy vlastně se vědělo o tom, že v té bedně pravděpodobně co my budou víme, jak šperky. To bylo, ta doba byla složitá, bylo to těžké, takže těžko říct, jak to bylo. Takže připouštíte, prosím vás, ještě poslední otázka, připouštíte, že v té krabici byly i šperky, které patří rodině mého mandanta? Ano, když chápu, jak byl děda vynervovaný, jak ta celá situace byla náročná, takže ano, všechno je možné. Děkuji vám, nemám další otázky. Tak, děkuji. Tak, paní svědkyně, váš výslech je u konce, prosím, posaďte se. Soud pokračuje v jednání výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědkyni Petru Hromadovou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Hinek je můj milovaný syn a tady pan Vláďa je náš soused. Jak jste se vy dozvěděla o nálezu šperku? Hinek pracoval tady u pana žalobce na, v jeho sadu. Sbíral tam jabka. Jednou si takhle sedl pod jabloň a jedl svačinu a viděl tam, že kouká krabice. Večer se tam údajně vrátil a tu krabici vykopal a pak mě to ukazoval. Byl z toho celý vyplašený. No a my jsme tedy šli, vzali jsme závěť, kterou jsem měla po babičce doma, která tam teda všechny ty šperky popisovala, začali jsme to kontrolovat a zjistili jsme, že to skutečně jsou ty šperky. Pak jsme tedy udělali jednu malou hromádku, jednu větší hromádku, protože všechny šperky nebyly naše, některé byly tady pana žalobce. Někomu jste se svěřila? No, bohužel ano, teda já pracuji na poště a to je de facto takový jeden slepičinec, tak jsem se tam o tom bavila s kolegyní, no a ta to vyslepičila po celý vsi. Dobře, mám ještě jednu otázku, uvidím, zda mi ji potvrdíte. Ten seznam šperků podepsala vaše babička, pouze vaše babička? Nebo ne, ještě někdo? Ho podepsal děda tady pana navrhovatele. Tak v tom se shodujete. Tak děkuji, paní svědkyně, mě to bude v tuto chvíli stačit. Pane doktore, máte-li otázky ke svědkyni, tak prosím. Mám, děkuji. Paní svědkyně, my jsme tady slyšeli z úst vašeho syna, že pan žalobce vás tedy napadl na poště slovně. Šlo tehdy o vlastně jediný výstup pana žalobce nebo ještě nějaké následovaly? Ne, to byl takový každodenní folklor. On tam chodil vlastně každý den a řval tam jako kolotoče. A nakonec teda podal žalobu a to je vrchní vlastně. A ono toho. To mělo takovou souvislost, že my jsme to jeden den vlastně našli. Nebo tedy syn našel, druhý den ráno jsem to řekla kolegyni a to bylo tak rychlý, že jsem vlastně nestačila ani kontaktovat tady pana Vladimíra, protože ten slepičinec byl rychlejší. Dobře, vy jste tady zmínila tedy závěť po své babičce. Ano. Našla jste v té závěti ještě něco zajímavého? No, bylo tam zajímavé to, že
vlastně v té, v takové té bedně, co jsme, co máme doma doklady, tak jsem ještě našla kupní smlouvu na pozemek, protože ten pozemek, kde, kde tedy vlastně teď je ten sad, tak ten býval náš a dva měsíce po druhé světové válce jsme to tady dědovi pana Žalobce prodali, protože my jsme to nějak nepotřebovali a pan děda Žalobce chtěl rozšířit sad, tak jsme mu to prodávali. Je to tato kupní smlouva? Pravděpodobně ano, ano. No vy jste mi ji dala před jednáním, takže ano, já jenom chci, aby paní soudkyně teda měla ověřenou identitu právě tohoto dokumentu. Mohu prosím krátkou cestou předat soudu tento dokument, který dokazuje v podstatě, že krabice byla zakopána po válce ještě na majetku rodiny mého mandanta. Na pozemku rodiny vašeho mandanta, ano, určitě přistupte. Děkuji. Velmi podstatný doklad, bych řekla, pane doktore. Chcete nahlédnout? Děkuju. Ano. Děkuju. Tak bude můžete se vrátit na místa, bude založeno do spisu jako listinný důkaz. Pakliže máte další otázky, pane doktore, pokračujte, prosím. Našla jste ještě nějaké další zajímavosti? No, v té krabici máme ještě spoustu rodinných fotografií. A tady jsem je tedy vzala sebou, protože naše babička chodila ráda na plesy. Tenkrát se každou chvíli pořádaly hasičské bály a obec baráčníků dělala různé takové zábavy a tak, a babička tam chodila a vzhledem k tomu, že tenkrát tedy se vlastně strojili lidé jenom na tyto zábavy, tak tady mám spoustu fotek, můžu paní soudkyně ukázat. Určitě, pane doktore, můžete zprostředkovat. Tady Děkuji. Jsou fotky, kde teda je babička na plesech a má na sobě ty šperky. Tak, děkuji vám. A tam celou tu tyrkysovou sadu náhrdelník, náramek, prstýnek. Já si vezmu ten seznam těch šperků. Babička to má na sobě, takže to muselo patřit babičce a ne sousedovi. Dobře. Dědovi, že těžko bude babička chodit v cizích špercích já na ples. Já pouze konstatuji, pane doktore, že opravdu se tady nacházejí šperky, o kterých jste hovořila, nějaké ty popisy jsou dost přesné tedy. V každém případě tyto fotky nebudu zakládat do spisu jako listinný důkaz, protože jsou vaším majetkem, jaksi rodinným dědictvím, takže poprosím, pane doktore, pokud byste mohl vrátit paní svědkyni. Ano, děkuju. Děkuji. Pane doktore, máte-li další otázky, tak prosím pokračujte. Další otázky nemám, děkuji. Rád bych jenom konstatoval, že jsme právě prokázali, že v té krabici se nacházely šperky obou rodin. Děkuji. Dobře, děkuji. Pane doktore, vy máte otázky? Ano, děkuji. Paní svědkyně, vy jste tedy toho názoru, že předek mého mandanta jednak zamlčel místo, kde ty šperky zakopal, a také skutečnost, že v té krabici měly být šperky obou rodin, také sousedů? Tady není co zamlčeno, tady jsou písemné důkazy přece. A v době, kdy teda byla druhá světová válka a nikdo nevěděl, kdy k vám domů přijde gestapo a všechno vám zabaví nebo vás postřílí, tak si myslím, že teda jednali tak, jak jednat nejlépe mohli. Dobře, takže si myslíte, že se dědeček tady mého mandanta a s vaší babičkou domluvili? Ano. Dobře. Z tohohle toho důvodu, protože byla válka. Dobře. A jaký je váš názor na tento spor, který tady řešíme? No, myslím si, že teda už je tady špíny vykydáno dost, takže by se tedy jsme se měli dohodnout jako normální lidi. Dobře, a jak byste si tu dohodu představovala? Tu dohodu bych si já představovala tak, že vezmeme tu krabici a ty šperky si rozdělíme dle těch důkazů a bude klid. No, Vladimíre, co mlčíš? Teďka něco říkej. A už nemám co dodat, to jsou takový keci v kleci jenom, jo? Protože... Tak nicméně, já vás vyzvu, pane Krátký, postavte se. Opravdu zajímal by mě váš názor. Slyšel jste názory vaší sestry, paní svědkyně číslo 2,
Oni si myslí, že by se ta situace měla jednou provždy vyřešit nějakým smírným řešením. Existuje seznam. Paní svědkyně číslo 2, paní Hromadová, vytvořila jakési 2 hromádky podle toho exaktního seznamu, který je ověřen. Vznikla hromádka šperků rodiny Hromadových a vznikla hromádka šperků rodiny Krátkých. Představte si, že se opravdu vyřeší to tak, jak navrhuje vaše sestra, paní Hromadová. Vy dostanete šperky, které vám náleží, rodina Hromadových dostane šperky, které náleží jim. A představte si dále to vaše soužití. Nevnímáte tam trochu klidu? Vladimíre, už si toho slyšel dost, měl by si to přehodnotit. Já to chápu, jsme lidi, musíme se dohodnout. Já to všechno chápu, že si moje sejgra, že máš zájem, třeba, že spolu vycházíte, že si tamhle učila Jelimana někde na škole, jo? Ale nevím, no, já mám takovej rozporuplný pocit, jo, tady po všem to napadání, a i když se jako teď dohodneme... A napadal jsi ty tady. Tak pak už ty sousedský vztahy tak nebo mák už stejně nebudou jako dobrý, že jo? Ale dají se vylepšit, dají se no, aspoň sklidnit, no. Dají se dostat na jakousi únosnou míru. No. Ale už si toho slyšel dost, tak je často přehodnotit. Únosné roviny. Já vás nechci k ničemu přemlouvat. Já vám dávám jen jiný úhel pohledu na celou situaci. No, já jsem se tady teď poradil se svým právníkem, tak asi se smíříme teda, co se týká toho majetku. Konečně. Tak, výborně, děkuji. Takže bude klid, konečně. No snad jo. Pokud dostanu to, co mi patří. To záleží na vás. Dobře, takže já se zeptám teď vás, pane doktore, co na to váš mandant? Mohu se prosím krátce poradit se svým mandantem. Tady hledá to, že to bude na půl. Tak dobře. V rámci sklidnění sousedských vztahů můj mandant souhlasí tedy se smírem, který jsme již dříve navrhovali. Děkuji. Tak. Dobře, tak máme tady nějaké řešení. Můžete se v tuto chvíli posadit, pane Krátký. Pane doktore, předpokládám, že již nemáte otázky k paní Hromadové. Paní Hromadová, děkuji vám. No. Můžete se posadit, váš výslech je u konce. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany, pane doktore? Ne, děkuji. Ne. Z vaší strany, pane doktore? Nikoli, děkuji. Nikoli, také děkuji vám. Tak, myslím, že závěrečné návrhy v tuto chvíli jsou trošku bezpředmětné. Myslím, že všichni víme, co, na čem se strany dohodly. Nebudu trvat na závěrečných návrzích. Tak, soud vydá tedy usnesení. Vyslechněte usnesení o smíru. Za prvé, soud schvaluje smír tohoto znění. Žalovaný se určuje vlastníkem skryté věci. Žalovaný je povinen žalobci uhradit polovinu hodnoty ve věci do 30 dnů od právní moci usnesení. Každý si ponese náklady na své zastoupení v soudním řízení sám. Za druhé, žádný z účastníků nemá právo na náhradu nákladů řízení. Tak myslím, že nemusím odůvodňovat vynesené usnesení. Všichni víme, že se strany dohodly. Tak děkuji vám. Soud skončil, můžete odejít. Po nějaké době jsme se v soudní síni soudkyně Barbary zase dočkali případu, kdy strany od soudu odešly v klidu a pohodě. A je moc dobře, že se tento sousedský spor o nalezené šperky vyřešil s mírem. Rozumná sestra dokázala svého divokého bratra spacifikovat a snad nyní opět mezi sousedy zavládne klid a mír. Bylo by totiž jistě pro všechny v ulici obtížné, kdyby se vztahy Krátkých a Hromadových neuklidnily. Žít v neustálém napětí a netušit, co bude, jakmile vyjdou z domu, je totiž nepříjemné pro všechny kolem. Snad je tedy válečná sekera navždy zakopána a vesnice se může opět pohroužit do pohody.